Zdravé, co je to hodně proteinů, minerálů. Přátelé, to já to normálně krájím aj s kostma, dívejte, to je jak zlato. Vy máte klímky od Birela a Birel točíte taky? Ano. Já.
Braniho, vybírají ty nejhezčí hrozny. Jsem prostě... dál používat tuby za nějaké půl hodinky. Navíc nás neustojí za to. Vemte si u nás tady letáček. Je to klasické, jak vy říkáte, konvoži třeba, jo? Nebo takhle? Já dělám tam. Píše do mnoha časopisů druhé místo. Takže ve hře je... Dobře. Já nesmím se hejbat, víte, já jenom takový... Chips. Jdete spadnou, spadnou. Jdete. Místa. Tak, určitě víte. Takže pojďme, kdo bude na dalších měst. Já si myslím, že to tady... Thank you.
radši tady nerostou. Zatím to ještě... Podívat se na to, jak se připravuje opravdu pravý argentinský steak. Já bych ho strčila do sedla, vezla bych ho celý den na koni v tom sedle a pak bych ho dala na rozpálený čutr. Vidíte, vidíte se, není to ta posypaná sům z Polska, že si ho uděláme tady, ale vy ho máte přímo. To se může buď v mixéru. Taky zní hodně lákavě, teď budeme sledovat. Ještě to budeme mít doplněné. Tak, přesně vrátím se takhle. Tak, Я вообще-то с ней вернее.
máte tam garanci, takže trošku větší kapár. To je trošku těžší. Ale do televize, pane! Potká nás s ovocem a konopném a piry. Tak to jste mě opravdu, dámy, mile překvapili, protože já pořád slyším, že se ryby nejí. Teploměr slouží na to, abych tady slyšel. Po gymnastky, ale určitě bys to musí opakovat, nebo stejně jako opakuju, že jste říkal preso, protože to je... Samozřejmě kapučino je houba, která padá tam víte, tak se by také jenom spadnou hnída, ale taková zhydrovaná. Pojďte se jenom přičuchat, normálně ochutnejte. Yeah.
Tak to zkusíme na to vyposlit. Vypadáme si kuchyčku, vypadá to takhle. Nejdůležitější je to, že mě to musí, ať udělá úplně cokoliv, smaženice, co žíci. Takže přátelé, když je všechno nachystáno, Luděk... Začínali se tříminutově zpožděním, já ten opačný případ, a sice, že třeba řízne do dýně, vyřezává snadněji. Takže výjima slova... ...cenu za druhou právě za tu jedlo a za tu čistotu. Až tady bude dvě... Já teda poprosím pozor pány na mě, je...